havířovské rugby oslavilo 50 let. Jeho bohatou historii si připomeneme. O francouzském angažmá promluví reprezentantka Zuzana Malá. Léta jsme zvyklí na to, že se do Francie stěhují hrát rugby muži. S tím, jak roste kvalita hry žen, začínají odcházet do zahraničí také ony. Na reprezentační srazy s novými zkušenostmi jezdí Zuzana Malá. Je to klub La Valette a je to na jihu Francie, u Toulonu, přímo u rugbyového Toulonu. Jsem prozatím, ono se tak nějak střídá v základu A týmu, se stejným číslem, se 14. A teda začátky byly takový krušný, i hlavně kvůli komunikaci, neuměla jsem ani slovo francouzsky, přece jenom ty hráčky jsou vyhranější, ta úroveň je úplně někde jinde, tréninky jsou častější, lpí se tam i na posilovně, každá ta hráčka má individuální tréninky. A na těch rugbyových trénincích, tak ty jsou třikrát týdně s tím, že vlastně o víkendu je zápas. Ale hraje se tam vlastně i přes zimu, protože tam pořád teplo, ne jako tady u nás, tak můžou zase to rugby přivést k větší dokonalosti. Proti americké Brown University Bears pomohla k prvnímu vítězství 15-kové reprezentace vůbec. Hraje se mi hodně líp, mám větší jistotu třeba v těch přihrávkách, v tom běhu, v té skládce, že tam v té Francii vyloženě lpí na té základní technice, na přihrávkách, na skládkách a všechno od začátku se učí znova a znova. U příležitosti 50 let vzniku rugby v Havířově se hráli ve městě reprezentanti vítězný poslední zápas mistrovství Evropy. Fanoušci měli kromě toho možnost poznat historii klubu prostřednictvím výstavy, která podstatné momenty minulosti připomněla. Grafikami ji obohatil také rugbysta Pavel Kozubík. To tím je, že to je docela zvoleno na dobrém místě, že to je v kině, což tady je pořád živo, chodí lidi hlavně do kina, než tolik asi na výstavy, ale když jsou tady, tak si myslím, že se kouknou a co máme třeba zprávy z těch sociálních sítí, tak se to má to kladný ohlas, ta výstava. Samotný akt založení oddílu při Slavii Havířov má na svědomí kolega Eda Vaníček, už bohužel zemřel, který v lednu splašil nějakých 12 kluků a udělal první družstvo. Já jsem se nastěhoval do Havířova v květnu, takže jsem samozřejmě okamžitě převzdal v trenérské povinnosti, zatímco Eda dělal tu organizaci a finance. Jenomže milý Eda se za rok odstěhoval a všechno to zůstalo najednou na mě. Jednu výhodu jsme měli, že jsme jezdili do zahraničí. To dost přitahovalo. Dneska už prakticky nikam nejezdíme, protože lidi si můžou zajet kam chtějí, kdy chtějí, ale tehdy to bylo velké lákadlo. Havířov vychoval třeba posledního rugbystu roku, Lukáše Rapanta, ale i mnohé další reprezentanty. Posledního výrazného úspěchu se klub dočkal v roce 2012, kdy skončil na druhém místě mužské extraligy. Vnímám to, že v tom žiju celý život, v tom rugby. Jo. Od malička jsem tomu naučený, takže vím, co to je za práci, věc klub, věc vychovávat děti a že my jsme všichni závislí na svých odchovancích. Co to je za práci? A pak ta tradice je ohromná. Z toho mrazí je v zádech někdy. Já jsem vlastně jeden ještě současný hráč a taky trochu člen jedné rodiny tady v Havířově, Kozubíků, kteří trochu do toho rugby tady už dělají více. Už vlastně můj otec a strýc tady hráli kdysi a teď trénují mládež. A já zase pomáhám třeba po té výtvarné stránce nebo i té hráčské. Bratr hraje se mnou, takže chci, aby to dál pokračovalo. A uvidíme, no, teď se mi narodila dcera, tak třeba by to o tom, myslel jsem, že to bude kluk, ale u rugby ukážeme a věřím, že tady bude dál fungovat. My se pohybujeme v takových sinusoidách. Jeden rok jsme nahoře, pak přijde hluboký pokles a zase se vydrápeme nahoru. My jsme prakticky jsme na Severní Moravě jediný klub, který získal dvakrát bronz a jednou stříbro, takže zase přijdou lepší časy. Já jsem optimista. Příště si prohlédneme nové zázemí stadionu v Říčanech. Rugby zdar!